Je stále pod paždí. Dej mu tam žráti i píti. To po 6 neděl, 6 dní, 6 hodin, 6 minut a 6 vteřin noc. Přitom nezapomeň, že se nesmí ní modlitě, ní mýti, ní křesati. Když si vše řádně vykonal, kuře promění se všetka bazilička. Když v podobě černé trpice štěstí do domu přináší. Já spokojení jsou.